Musíme kritizovat. Musíme, když si vezmu, já musíme, že se pohybuju přes 20 let a musíme a no tak teď úplně přesně nevím. Já jsem si dělal tady to. Dobře. Se přidávám k tomu smyslu, že netuším. To není smyšného, jako já jsem předseda, protože já vám tak, na to odpovím. Se přidávám k tomu smyslu, že tak já za sebe asi řeknu tolik, že já si myslím, že to je velice upadá, protože